stalo? Čekaj. Četk. Jsem trošku rozebraný, ale to je tím, že jsem měl týden pauzu, takže už se do toho dostanu a bude to super. Dneska máme sparingy, takže většinou dávám ráno buď lehčí trénink, anebo vůbec nic před sparingama, protože je zbytečný dávat těžký trénink a pak být poloviční na sparingách. Takže jdem dát kávu. Jdem dát kávu. Bude to obchodní centrum, nesnáším chodov. Proč? Hodně lidí. Žádný místo na parkování. I strašně divní lidi na třetím patře. Chodováci. Dá. 15 letý kluci v černém oblečení v takový ty roadmanský oblečení, takhle. Jo. Já bych vždycky udělal takhle. A oni se otáčí. Co říkáš na můj outfit? Všetky, brat. Engage. Sponsor. Jsem přijdu, víte, od koho já jsem? Where's my way? To repair this. Yes, sir. Tak je s námi. Velmi důležitá zpráva. Už mám soupeře na Fusion, takže Zatím. máte se na co těšit. Ne, mladý, znám ho, nebudu prozrazovat jméno. Mladý borec, tvrdý borec. Myslím si, že bude zajímavý a tvrdý zápas, ale já trénuju proto, abych prostě takovýhle zápasy ukončoval rychle, takže Co jsou jeho hlavní stránky? fíza a síla, si myslím. Okay. A chuť vítězit. Nepřijde mi, že by mě byl nějak, že by v něčem vynikal v postoji nebo na zemi, nebo na grapplingu, nebo ve wrestlingu, ale ze zápasu je vidět, že prostě aimí pro vítězství a je tvrdý. Takže si myslím, že bude zajímavý zápas. Doufám, že k tomu zápasu dojde z obou stran, že nikdo nedostane úraz, nikdo bude mít problémy nějaký v přípravě a že tam budeme oba 100%. V případě vítězství inšála 15.11. mám v plánu vyzvat hodně zajímavý jméno. Off kameru to můžu říct, ale to když je to zapnutý, tak nebudu říkat. Tak bratva, vítám vás na místě, kde trávím taky hodně svýho času, nejenom hraním her, ale celkově na Florenci, přímo u metra Florence, jelikož nemám doma počítač, bohužel ani PlayStation, tak se hodím za Prahice. Nejlepší počítače, velmi hezká cena, pěkný prostředí a dobrý chalky. Ověření se nezdařilo. Neznámá osoba. Já jsem dost známý. Давай, узнавай. Ověření se nezdařilo. Открой to, пожалуйста. Ověření se nezdařilo. Otevři, prosím. Prosím. Ověření se nezdařilo.
5 a 6 jakoby kvůli tomu, že je to první sparingy po tom zápase a to byli kluci. To není fotka. Hej, Vagu už tam neškolil. Я же říkal, kam zmizel. Скажи что-то для влога про Тагира, что-то плохое. Про него плохого нечего сказать. Враг. Только хорошее. 14-18, jednou skončila páteční modlitba a 6 máme trénink a máme trošku volného času. Co je dneska za trénink? Box? A? Box dneska nebo co? Lapis, Lapy. nový trenér. Okay. Já ho uvidím poprvé taky. OK. Já tady stejně něco říkám a vy vzadu. Goblinge. Daud, řekni nám něco o Tagirovi, nějaký insight. Že on nemá vůbec social awkwardness, jako on prostě může k tobě jít a prostě říct strašně random věci. To je stránka Tagira, kterou málo kdo zná asi. Ne, jako jo, a mně se líbí trash talk, kámo. Tagirův trash talk je fakt dobrý, mně se líbí aspoň. Trash talk jako na soupeře nebo na kámoše? Jo, na soupeře. Na kámoše nic moc, protože... Už můžeš vystříhat. Natáčíme, díky Chabr. Jsi ve vlogu. Vlog. Kolik ti žere auto? 20, prý 12, to žere 12. To je největší žinkin lev, toho donutili. Moje žena se divila, že co to je za white zábavu, ne? Že jdeme na vohu. A tak oni řeknu, tak je stále z Černáku tohle vymyslet nemohu. A kámo, já jsem mu volal a dělal jsem si z něho sendu, že co to vymyslel za zábavu. Že to je nejvíc white people věc a on, že se těší s Adélou hodně. Jako on i jeho žena, že se moc těší. On se netěší, ale Adela jo. No, to je fakt ten sport, co si nedokážu představit, že by Islám To dělal. není sport, ani ne. Je. sport. Ale nedokážu si ho prostě představit do toho. Já si dokážu představit, jak prohrává vždycky. Bacho, ale to je ta tráť, to je ta špatná, chápeš? Bacho, ten míč váží 10 kg. Klasika. A pak bude Adam všude říkat po bowlingu, že ho porazil a bude. Brácho, ale vysvětluji, jak to bylo. Dneska návštěva Kutiljumu. Yes. Odtamtud jsou ty, ne? Mají bílý vlasy, ty dva kluci. Oni už nemají bílý vlasy, oni už mají všechny jiné barvy světa. Pivo nebo Beterbě? Že se ptáš. Jsem viděl, jak v tom džumu stojí sám a jo. Viděl jsi to video? Jak tam džebuje takový ten, máš na stěnu, víš? Aha. Jenom brácho, hrozný gránáty. Došť jde na ulici, za okном tуман. A on jí každý den zmrzeno, kámo. Národní třída. Fanoušci, můžete si to ověřit. Říkám, národní třídě, krém, ale krém. Krém de la crème, hoďte nabídku. Ale bylo to prostě, kámo. Já mám několik spawn pointů. Kyber, gorila a krev dala krev. Víš, on na dokonce neřekl ani dům, kámo, víš co, natolik. Co je teď na programu? Jdem pro auto, skočíme do gymu pro rukavice a pak jedem na trénink. K Andrejovi do Kutilu budeme pilovat techniku. Islám mě zvidí, to správně. Bam! Это у меня маленький. Он говорит, надушился? Я говорю, она моя фанатка. Вася, лидер Майк Тайсон.
Ajde to čudno, poslušaj. Vláďa, Patrik, Erik, staj se no. Tak co, zapracoval jsi na technice s Andrejem? Jo, velmi dobrý trénink, Andrej je velmi libový trenér. To byl takový seznamovací trénink, trošku se podíval, jak na tom jsem. On nenutil mě dělat nějaký boxerský drilly nebo boxerský kombinace, byl to spíš, sám mi to řekl, prostě kombinace, které mi v MMA pomůžou, které mi něco dají. A spíš jsme pracovali na technice, na dopadu úderu, na váze, abych na ten footworku, chápeš? To znamená, že je dobrý trenér. Více dělá, má 25 let praxi, takže a je to trenér ukrajinský repre v K1. Myslím, že je to OK. víc než dost. Takže Fusion Brně, ukončení rukované nohou tentokrát? Ukončení rukou na zemi. Že bys měl 100% ukončení ve Fusionu Kimurou? Možná. Šáva. OK.